nie ma. No to pan jak przystał, to będzie ma. Dneska není mešit a ty vole, dneska nemusíš ty zavli. Já se počurám smíše. Prča. Chtěl bych být vrchní pískat. Tak pojďme, děvče. Co to je za slovo, kurva? Ne, ty vole, s Orlicí, ne s Matovou. Vltava je vole. Orlicí, no to znám, hele. Orlice, o l l Bacha, bacha na ten slov. Háči, kde je hlavu? Ček jen dve, dej mi babko, jedno jabko, budeme mít stejně. A když jsem šel na půdu pro hrábě a viděl jsem tam dětka na bábě. A co pak tam dědečku děláte? Že se na tý bábě hejbáte. Dědečku děláte? Že se na tý bábě hejbáte?